František Bardon, Učebnice vysoké magie. Díl druhý. Volný překlad spisu mistra Theriona. Mystika, 1939. Úvodní slovo k čtenáři. Uveřejňujeme rukopis mistra Theriona, který je naší čtenářské obci neznámý. Jsme přesvědčeni, že tím předkládáme práci právě tak svérázně vzácnou jako žádoucí, a to zejména pro toho, kdo již ví o požehnaném směru, který opravdu vede k cíli. Je to cesta vedoucí branou sebe sama. Therionova práce je sice určena všem, ale není pro všechny. Jsou to zápisky a zlomky příležitostných hovorů s nemalou ideovou náplní, jež byste měli pročítat opatrně, aby se vám při pohledu na celek objevily jako opravdové duchovní sympózium s výběrem, jež tu je, aby sloužil. Nezáleží tedy než na vašem výběru. Jsme přesvědčeni, že v Therionově práci není jen krása námětu, ale i mnoho živoucí pravdy, která se stoupí ke každému, kdo je jejím oddaným vyznavačem. Je-li něco opravdu okultního, pak je to bohužel nejčastěji pravda. Zní to jistě paradoxně, ale k osvobození je třeba předně pravdy, neboť duchovní jistota a duchovní nečistota je to, s čím člověk vede v sobě samém od věků neutuchající a tudíž i bezděčný boj. Arion. Pomůcka ke studiu. Jogické pojmy a jejich výklad. Sedminásobný a osminásobný klíč. Článek jógy, jama, překlad, kázeň, výklad, nezabíjení, zdrženlivost, opravdovost, nekradení, nepřijímání darů. Niyama, sebekázeň, tělesná čistota, soběstačnost, askeze, studium posvátných textů. Asana, pozice, vede k vyřazení vědomí všech tělesných funkcí. Pranayama, řízení dechu, zpomalení a zpravidelnění dechu, vede k utišení emocí a žádostí. Pratyahara, vtažení smyslových orgánů, sebepozorování, ostrá analýza i syntéza, síla zastavit myšlenky. Dharana, soustředění, koncentrace, soustředění mysli na jediný objekt. Dhyana, meditace, rozjímání, kontemplace. Nepřetržitý proud vědění o objektu, trans ve smyslu zničení jáství osobnosti, stav svobody a světla, úplný klid mysli. Samádhy, vytržení, extáze. Vize soucna, vize univerza, jevu bez podmínek, konečné sjednocení subjektu s objektem, vykoupení. Moto. Je 7 klíčů k veliké bráně, vlastně 8 v jednom a 1 v 8. Poznámka redaktora. Tímto osminásobným klíčem autor označuje 8 článků jógy, jak je vyjmenovává Patanjaliho Yoga Sutra. Výklad obsahu těchto 8 částí učební soustavy tvoří osnovu celého druhého dílu Učebnice vysoké magie. Srovnej Kabelák František, kniha o jógu. Z těchto 8 klíčů se zde stává 7, neboť jama, kázeň a niyama, sebekázeň, jsou shrnuty v jediné kapitole. Konec poznámky. Je 7 klíčů k veliké bráně, vlastně 8 v jednom a 1 v 8. Za prvé, musíš utěšit své tělo, svázat je svou vůlí jako mumii, pevně jako mrtvolu. Pak můžeš odstranit děti neklidu, které ruší tvoje myšlení. Potom učiň rytmus tvého dechu pomalu pravidelným, lehkým a jemným, aby se tvá bytost zharmonizovala s hlubokým tichem velikého moře. Za třetí, tvůj život budíš čistý a jemný, jako když si větřík jemným dechem pohrává s palmou. Za čtvrté, vůli k životu musíš připoutat k jediné lásce, prozkoumat hlubiny. Za páté, nech myšlenku, božsky osvobozenou od smyslu, prozkoumat její podstatu. Dej bedlivý pozor na každou myšlenku, která se ti vynoří. Bdi od hodiny k hodině. Intenzivně a ostře se obrať do nitra, nesmí ti ujít ani jediný atom analýzy. Za šesté,
Jen jediná myšlenka tě může zcela naplnit, pak můžeš utišit každý šepot větru. Jako plamen na místě v bezvětří spal své bytí v jediném slově. Pak se trvávej dále v extázi, prudce a mocně medituj. Zabij i Boha, kdyby tě jeho existence vyrušovala a překážela tvé bdělosti. Nakonec všechno splyne v jednotu. To je čas, kdy kvetou půlnoční květy. Jednota je, ale také zde potlač každý výraz proto. Blesku rychle obrať svůj pohled k temnému zdroji extáze. Neceň si jména, formy, jevu ani váhy tohoto vysokého vědomí. Pronikej k srdci. Zde tě opustím. Jsi mistrem. Ctím tě ve tvém lesku, který září v dáli, o bratře stříbrné hvězdy. Aleister Crowley, aha. Meditace, čili cesta k dosažení božství, chápaná jako vývoj lidského mozku. Úvodní poznámky. Život, jaký známe, je plný bolesti. Abych připomněl alespoň jeden vedlejší bod našeho života, každý člověk je odsouzený zločinec, jenom nezná den své popravy. To je každému člověku nepříjemné, proto dělá všechno možné, aby onen den odsunul co nejdále a obětoval by vše, co má, aby tento rozsudek zrušil. A skutečně, všechna náboženství i filozofie začaly tím, že svým přívržencům slibovali odměnu, jako například nesmrtelnost. Žádné náboženství nikdy neselhalo proto, že by neslibovalo dost. Nynější úpadek všech náboženství musíme připsat tomu, že lidé chtějí vidět záruky. Lidé se raději vzdali důležitých hmotných předností, které státu přináší dobře organizované náboženství, než by se uspokojili podvodem či falší, nebo alespoň nějakým systémem, který i když není shledán trestným, je alespoň neschopen dokázat svou nevinu. I to nejlepší, co můžeme dělat, abychom se tohoto problému chopili znovu a bez zaujatosti, je více nebo méně úpadkové, stejně jako my sami. Začněme tedy tím, že budeme pochybovat o každém tvrzení. Najdeme si cestu, jak podrobit každé tvrzení zkoušce. Je v požadavcích různých náboženství obsažena vůbec nějaká pravda? Zkoumejme předně tuto otázku. Naše první obtíž vzniká z nesmírného nadbytku materiálu. Přistoupit ke kritickému zkoumání všech systémů by byla nekonečná úloha. Množství svědků je totiž příliš veliké. Každé náboženství je stejně pozitivní jako druhé a každé vyžaduje víru. To odmítáme, není-li tu žádného pozitivního důkazu. Užitečné tedy bude právě zkoumání, zda existuje něco, v čem se všechna náboženství shodují. Neboť v tomto případě je možné, že právě to bude hodno důkladného uvážení. To, co hledáme, jistě nenalezneme v dogmatu. Dokonce i tak prostá idea, jako je idea nejvyšší a věčné bytosti, je popírána celou třetinou lidstva. Legendy o zázracích jsou sice všude univerzální, ale scházejí-li přesvědčivé důkazy, pak také oni odporují zdravému lidskému rozumu. Avšak jak je to s původem náboženství? Jak to přijde, že nedokázaná tvrzení tak často nalezla souhlas všech tříd lidstva? Není to zázrak? Přece však je jedna forma zázraku, která se vyskytuje zcela jistě. Vliv geniálních lidí. V přírodě není žádné známé analogie. Je nemyslitelný nějaký nadpes, který by měnil svět psů. V dějinách lidstva se však tento vliv pravidelně a hojně vyskytuje. Máme tu například hned tři nadlidi, kteří se spolu neshodují. Co mají společného Kristus, Buddha a Mohamed? Existuje nějaký bod, v němž spolu všichni tři jmenovaní souhlasí? Nemají nic společného ani v nauce, ani v etice, ani v teorii o onom světě a přece v historii jejich života nalézáme identitu třeba při mnohých odchylkách. Buddha se narodil jako princ a zemřel jako žebrák. Mohamed se zrodil jako žebrák a zemřel jako kníže. Kristus zůstal zahalen do temnoty ještě mnoho let po své smrti.
Život každého z nich byl podrobně popsán jejich učedníky a přesto je něco všem třem společného, něco chybějícího. O Kristu neslyšíme nic mezi jeho 12. a 30. rokem. Mohamed zmizel v jeskyni. Buddha opustil svůj palác a šel na delší dobu do pouště. Každý z nich, dokonale mlčenlivý až do doby svého zmizení, se vrátil a hned potom začal hlásat nový zákon. Je to tak zvláštní, že jsme povinni zkoumat, jestli tomu historie jiných velikých učitelů odporuje nebo zda s tím souhlasí. Mojžíš vedl, dřív než zabil Egypťana, klidný život. Pak uprchl do země Midiánské. Neslyšíme nic o tom, co tam dělal, a přece hned po svém návratu všechno převrátil vzhůru nohama. Také později se uchýlil na několik dní na horu Sinaj, odkud se vrátil s deskami zákona, s desaterem přikázání. Svatý Pavel po svém zážitku na ulici Damašku také odešel na několik let do pouští Arábie a po svém návratu ničil říši římskou. Dokonce i v legendách divokých národů vlastně nalézáme totéž. Někdo, kdo nehrál žádnou zvláštní úlohu, se na delší nebo kratší dobu vzdálil a vrátil se domů jako veliký lékař. Nikdo však nikdy přesně neví, co zažil. Odmyslíme-li si všechno, co může být bajkou nebo mýtem, dostaneme vždy tento výsledek. Odejde někdo a vrátí se jako někdo. A to se nedá vysvětlit žádným obyčejným způsobem. Nemáme ani nejmenšího důvodu tvrdit, že by to byli už od počátku výjimeční lidé. Mohamed by přeci nebyl až do svého 33. roku poháněčem velbloudů, kdyby měl nějaký talent nebo ctižádost. Svatý Pavel měl mnoho vrozeného nadání, ale byl nejposlednějším mezi svými. A zdá se, že jmenovaní muži měli právě tak málo některý z obyčejných mocenských prostředků, jako je postavení, majetek nebo vliv. Mojžíš byl dosti význačným mužem v Egyptě, ale uprchl a vrátil se jako pouhý cizinec. Kristus nebyl v cizích zemích a nezískal velikých poct. Mohamed nezískal žádné bohatství a necvičil vojáky. Buddha nezaložil žádné náboženské organizace. Svatý Pavel nekul intriky ani s jediným ctižádostivým generálem. Každý se vrátil chudý, každý přišel samojediný. Jakého druhu byla jejich moc? Co zažili ve svém ústraní? Historie nám tento problém nepomůže vyřešit, neboť historie mlčí. Máme pouze zprávy o nich mužů samých. Bylo by velmi příznačné, kdyby se tyto zprávy shodovaly. Z uvedených velikých učitelů je Kristus nejmlčenlivější. Ostatní čtyři nám říkají alespoň krátce, jedni více, druzí méně. Buddha jde až do příliš velkých podrobností, než bychom se jimi mohli na tomto místě zabývat, ale jejich jádrem je, že tím nebo oním způsobem dosáhl tajné síly světa a ovládl ji. Na Pavlovy zážitky máme jen jeden příležitostný poukaz, že byl unesen do nebe a viděl a slyšel věci, o nichž mu nebylo dovoleno mluvit. Mohamed mluví neurčitě o tom, že byl navštíven andělem Gabrielem, který mu sdělil věci o Bohu. Mojžíš říká, že Boha viděl. Ačkoliv jsou tyto zprávy na první pohled tak odlišné, shodují se přece všechny v nápovědi způsobu zážitku, který by byl před 50 lety nazýván nadpřirozeným, dnes může snad být nazýván duchovním a za 50 let bude mít správné jméno, jež se zakládá na pochopení jevu, který nastal. Teoretikům nescházelo výkladů, ale všechny se od sebe navzájem lišily. Mohamedán tvrdí, že Bůh skutečně je a poslal Gabriela s poselstvím k Mohamedovi, ale všichni ostatní mu odporují. Důkaz je tu nemožný ze samotné povahy věci. Křesťanstvím a v mnohem menší míře i islámem byl nedostatek důkazů pociťován tak těžce, že nové zázraky byly vyráběny skoro denně, aby podepřali kolísající stavbu. Moderní myšlení, odmítajíc tyto zázraky, vytvořilo teorie, které je vysvětlují padoucnicí a šílenstvím. Jakoby organizace mohla povstat z desorganizace.
Dokonce i kdyby epilepsie byla příčinou těchto velkých hnutí, která způsobila, že se jedna civilizace po druhé pozvedla z barbarství, byl by to pouze argument pro to, abychom epilepsii kultivovali a pěstovali. Velcí lidé se přirozeně nikdy nespokojí s měřítkem lidí malých a komu je určeno poslání, aby pohnul základy světa, ten sotva ujde osudu. Osudu, aby byl nazván revolucionářem. Záliby jednotlivých dob nám vždy dodávají nové potupné výrazy. Kajfášovým koníčkem byl judaismus a proto mu farizeové říkali, že se Kristus rouhá. Pilát byl věrným Římanem, u něho obžalovali Krista pro pobuřování. Když se stal papež všemocným, bylo žádoucí kárat nepřítele z kacířství. Protože dnes spějeme k oligarchii medicíny, pokoušíme se dokázat, že naši nepřátelé jsou šílení a v puritánských zemích napadnout jejich morálku. Proto bychom se měli vyvarovat veškeré rétoriky a pokusit se zcela bez předsudků zkoumat jevy, které zažili tito velicí vůdci lidstva. Nepřipadá nám těžké předpokládat, že oni sami jasně nerozuměli tomu, co zažili. Jediný, kdo svůj systém důkladně vysvětlil, byl Buddha a Buddha je zároveň jediný, kdo není dogmatický. Můžeme také předpokládat, že ostatní nepokládali za vhodné vyjadřovat se před svými přívrženci příliš jasně. Svatý Pavel tak zřejmě jednal. Naším nejlepším dokumentem bude tedy systém Buddhův. Máme však také dokumenty hinduismu a dvou čínských systémů. Hinduismus však nemá jediného zakladatele. Lao Tse je jedním z našich nejlepších příkladů člověka, který putoval z místa na místo a měl tajemné zážitky. Je snad tím vůbec nejlepším ze všech příkladů, stejně jako jeho systém je vůbec nejlepší ze všech. O metodě jeho školení máme podrobné doklady v knize Thai Phing Ching i jinde. Tato soustava je však známa tak málo, že ji v tomto lidovém přehledu raději nebudeme sledovat. Její výklad je totiž tak složitý, že by prosté shrnutí nebylo užitečné. Co se týče jiných mužů, nemáme-li přímo zprávy mistrů samých, máme alespoň zprávy jejich přímých následovníků. Metody doporučované všemi těmito muži se jsou vzájemně nápadně podobné. Doporučují cnost různého druhu, samotu, duševní klid, střídmost v potravě a cvičení. Toto cvičení je mnohými nazýváno modlitbou, jinými meditací. První čtyři vyjmenované metody se při dalším zkoumání ukážou jen jako příznivé předpoklady pro metodu poslední. Zkoumáme-li, co oba tyto pojmy znamenají, zjistíme, že jsou totožné. Neboť jaký je stav modlitby nebo meditace? Je to soustředění mysli na jeden jediný děj, jeden jediný stav nebo jedinou myšlenku. Sedíme-li klidně a zkoumáme-li obsah naší mysli, shledáme, že jejími hlavními znaky jsou i v tom nejlepším případě těkavost a rozptilování. Kdo se zabýval dětmi nebo lidmi neškoleného ducha, dobře ví, že nejsou nikdy napjatě pozorní, dokonce ani tehdy, když mají velkou inteligenci a dobrou vůli. Když se tedy rozhodneme ovládnout toto těkání myšlenek svou cvičenou vůlí, shledáme, že jsme celkem dobře schopni udržet myšlenky v jakémsi úzkém korytě, takže se každá myšlenka racionálním způsobem spojuje s myšlenkou předcházející. Pokusíme-li se však proud myšlenek zadržet, shledáme, že jsme velmi vzdáleni úspěchu. Pouze strháváme hráze proudu mysli. Proud myšlenek přetéká a místo řetězu myšlenek dostaneme chaos zmatených obrazů. Tato duševní aktivita je tak velká a zdá se tak přirozená, že je těžce pochopitelné, jak vůbec někdo mohl přijít na to, že je to vlastně slabost a utrpení. Snad se na to přišlo tehdy, když lidé při svém přirozeném cvičení v pobožnosti shledali, že se jim do ní vměšují jiné myšlenky. Rozhodně musíme dát přednost klidu a ovládání neklidu. Darwin ve své studovně tvoří nápadný opak opice v její kleci. Všeobecně řečeno,
Čím je nějaké zvíře vyvinuto více, silněji a výše, tím méně se pohybuje a pohyby, které dělá, jsou pomalejší a účelnější. Srovnejme si jen neustálou aktivitu bakterií s plánovitou stálostí bobra. A nepřihlížíme-li k těmto několika málo státním útvarům říše zvířat, které jsou organizovány podobně jako například u včel, nalezneme v přírodě největší inteligenci právě u těch živočichů, kteří žijí osamoceně. Ještě častěji se to vyskytuje u člověka, takže psychologové jsou nuceni pojednávat o duševním založení člověka tak, jako by tato jeho kvalita byla naprosto odlišná od jakéhokoliv stavu, který je možný u jednotlivce. Teprve osvobozením mysli od vnějších vlivů, ať už jsou náhodné nebo způsobené smysly, dosáhne jednotlivec síly a schopnosti vidět něco z pravdy věcí. Avšak pokračujme ve svém postupu. Rozhodneme-li se stát pány naší mysli, pak brzy zjistíme, které podmínky jsou nám příznivé. Není třeba se důkladně přesvědčovat o tom, že všechny vnější vlivy budou pravděpodobně nepříznivé. Nové obličeje a nové obrazy nás budou rušit. Dokonce i nové životní zvyky, které si osvojíme právě proto, abychom ovládli mysl, ji zpočátku budou mít sklon znepokojovat. A přece musíme odložit zvyk jíst příliš mnoho a začít se řídit přirozeným pravidlem jíst jen tehdy, když máme hlad, a poslouchat tak vnitřní hlas, který nám řekne, máme-li dost. Stejné pravidlo musí platit také pro náš spánek. Rozhodli jsme se ovládnout naši mysl a tak musíme čas pro naši meditaci upřednostnit před dobou vyhrazenou jiným věcem. Musíme si pevně stanovit čas ke cvičením a své volno udělat pohyblivým. Abychom zjistili svůj pokrok, neboť shledáme, že meditace nemůže být měřena pocity, stejně jako žádné psychologické záležitosti, budeme potřebovat zápisník, tušku a také hodinky. Budeme se snažit počítat, jak často se mysl během první čtvrt hodiny odchýlí od ideje, na kterou jsme se rozhodli koncentrovat. To budeme cvičit dvakrát denně. Zkušenost nám přitom ukáže, které podmínky jsou příznivé a které ne. Ještě dříve, než budeme dlouze sledovat myšlenky, můžeme skoro s jistotou předpokládat, že se staneme netrpělivými a že zjistíme, že budeme muset cvičit ještě mnoho jiného, aby nás to v naší práci podporovalo. Stále budou vznikat nové problémy, které budeme muset řešit. Například zcela určitě zjistíme, že nedovedeme tiše sedět. Zjistíme, že žádná pozice není pohodlná, ačkoliv jsme to předtím nikdy v životě nespozorovali. Tato potíž je vyřešena cvičením takzvané ásany, jež bude popsáno později. Budou nás znepokojovat vzpomínky na události uplynulého dne. Svůj den tedy budeme muset zařídit tak, aby byl zcela bez událostí. Mysl nám vyvolá z paměti naše naděje a obavy, lásku a nenávist, naši ctižádost, závist a mnoho jiných citových hnutí. To všechno musí být odstraněno. Nesmíme mít naprosto žádný jiný životní zájem než utišení naší mysli. To je účel obyčejného mnišského slibu chudoby, čistoty a poslušnosti. Nemá-li člověk majetek, nemá starosti, nemá nic, co by jej znepokojovalo. Ve stavu čistoty se člověk nestará o nikoho jiného, kdo by mohl odvádět jeho pozornost. Slíbil-li člověk poslušnost, pak už jej nemusí otázka, co má dělat, vůbec znepokojovat. Prostě poslouchá. Je ještě mnoho jiných překážek, které člověk objeví, jakmile pokročí dále. A všemi těmito věcmi se budeme postupně zabývat. Při počátečních snahách nám bude připadat těžké přemáhat spánek, když se vzdálíme daleko od objektu naší meditace, aniž bychom spozorovali, že tím naše meditace byla vlastně přerušena. Avšak později, když už cítíme, že to docela dobře jde, uleknuti shledáme, že jsme dokonale zapomněli na sebe i na své okolí. Řekneme si, pro Boha, já jsem asi spal. Nebo, o čem jsem to vlastně meditoval? Nebo dokonce, co jsem dělal, kde jsem, kdo jsem. A nebo nás pomate pouhý bezeslovný výraz, úžas.
To nás snad zneklidní a tento neklid se nezmenší ani tehdy, když přijdeme k plnému vědomí a uvážíme, že jsme skutečně zapomněli, kdo jsme byli a co jsme dělali. To je pouze jeden z mnoha zážitků, jež můžeme mít. Za to je to jeden z nejtypičtějších. Až pokročíš tak daleko, vyplní meditační hodiny největší část dne a pravděpodobně budeš mít trvalý pocit, že se už má něco stát. Snad tě bude lekat myšlenka, že bys mohl ztratit rozum, ale v tom se naučíš rozpoznávat skutečné symptomy duševní únavy. Musíš se jim pečlivě vyhnout a přesně je odlišovat od lenivosti. V některých chvílích ti bude připadat, jako by tvá vůle bojovala s myslí. Jindy budeš mít pocit, jako by byly ve vzájemném souladu. Existuje však ještě třetí stav, jejž musíš správně odlišit od předchozího. Je jistým znamením blízkého úspěchu. Objevuje se, když mysl jakoby samozřejmě spěchá za zvoleným objektem, ale ne poslušně podle vůle majitele mysli, ale jakoby nebyla něčím vedena, nebo jakoby byla vedena něčím neosobním. Jakoby člověk padal pro svou vlastní tíži a nebyl srážen k zemi. Skoro vždy, když si to člověk uvědomí, tento stav pomine a únavný boj mezi vůlí a myslí vzplane znovu, podobně jako mezi krotitelem koní a divokým vzpínajícím se koněm. Jestliže žák analyzuje povahu této práce ovládnutí mysli, tu bez námahy pozná, že jsou v sázce dvě věci. Vidoucí člověk a viděný objekt. Vědoucí člověk a objekt, o němž člověk ví. Dojde k tomu, že se na ně bude dívat jako na nutné podmínky všeho vědomí. Máme příliš ve zvyku dívat se na věci jako na fakta, o nichž nejsme oprávněni říci ani pouhou domněnku. Předpokládáme například, že věci, o nichž nevíme, jsou mrtvé a nepůsobivé. A přece není nic jistějšího, než že dobře fungující tělesné orgány pracují tiše. Nejlepší spánek je spánek bezesný. Dokonce i při hrách, v nichž záleží jen na obratnosti, když se nám něco obzvláště dobře podařilo, nás napadne, nevím, jak jsem to udělal. Stejné pohyby nedovedeme vědomě zopakovat. Jakmile začneme o nějakém pohybu přemýšlet, znervózníme a jsme ztraceni. A skutečně jsou tři hlavní druhy pohybu, tedy ran. Špatná rána, jejíž příčinu správně hledáme v rozptýlené pozornosti. Dobrá rána, kterou správně odvozujeme z napjaté pozornosti. A dokonalá rána, kterou nechápeme, ale která je ve skutečnosti způsobena tím, že zvyk pozorného napětí se stal nezávisle na vůli schopným volně působit sám od sebe. Je to ten týž jev, o němž jsme se výše zmínili jako o jistém znamení blízkého úspěchu. Konečně se stane něco a podstata tohoto jevu může tvořit objekt dalšího, později následujícího bádání. Pro tento okamžik stačí říci, že toto vědomí ega a neega, vidoucího a viděného, vědoucího a věděného pohasne. Obyčejně vzniká dojem intenzivního světla, intenzivního tónu a pocit tak závratné rozkoše, že prostředky řeči nestačí, abychom se to pokusili popsat. Pro mysl je to dokonalý knockout. Je tak živý a strašný, že ti, kteří ho zažijí, jsou ve velkém nebezpečí, že ztratí veškerý smysl pro úměrnost. Vedle světla tohoto zážitku jsou všechny ostatní životní události jako temnota. Zde je příčina, proč se jej lidem nepodařilo žádným způsobem analyzovat nebo zhodnotit. Dosti přesně odpovídá faktům, když tito lidé říkají, že ve srovnání s tímto zážitkem je celý lidský život bezcenný. Ale jdou dále a zbloudí. Usuzují takto. Protože je to to, co přesahuje pozemské věci, musí tu být něco nebeského. Jedním ze sklonů jejich mysli byla naděje na nebe, jakým ho popsali jejich rodiče nebo učitelé, nebo jak si je sami vymalovali, a aniž by proto měli nejmenší důvod, začnou tvrdit, tohle je ono. V Bhagavad Gítě je vize tohoto druhu přirozeně přičítána zjevení boha Višnua, který byl místním bohem tehdejší doby. Anna Kingsfordová, známé médium,
která hudlařila v hebrejské mystice a byla hlasatelkou ženské emancipace, měla skoro stejnou vizi. Ale jednou nazývala božskou postavu, kterou viděla Adonai, po druhé Maria. A přece tato žena, třeba že jí omezoval nemocný mozek a třeba že byla bez jakéhokoliv společenského postavení, vychování a mravního charakteru, vykonala v náboženském světě více než kterýkoliv jiný člověk za celé generace. Ona a jenom ona sama umožnila vznik teozofického hnutí a bez teozofického hnutí by nikdy nebyl vzbuzen celosvětový zájem o podobné věci. Tento zájem je k zákonu Thelémy ve stejném poměru jako kázání Jana Křtitele ke křesťanství. Nyní jsme tedy schopni říci, co zažil Mohamed. V jeho mysli se nějakým způsobem odehrál tento jev. Protože Mohamed byl nevědomější než Anna Kingsfordová, ale naštěstí mravnější, spojoval si svůj prožitek s historií zjevení, o němž za svých chlapeckých let jistě slyšel a řekl si, zjevil se mi Gabriel. Ale přes jeho nevědomost a naprostou neznalost pravdy byla moc této vize taková, že jej uschopnila přestát obvyklé pronásledování a založit náboženství, k němuž dokonce ještě dnes náleží osmina lidstva. Dějiny křesťanství ukazují přesně tutéž pozoruhodnou skutečnost. Ježíš Kristus byl vychován příběhy starého zákona a byl tedy nucen připisovat své nové zážitky Jehovovi, i když jeho jemný duch nemohl mít nic společného s netvorem, který ve všech dobách poroučel únos panen a vraždu malých dětí a jehož rituály byly tehdy a dokonce ještě dnes jsou slaveny lidskými oběťmi. Podobně byly vize Panny Orleánské zcela křesťanské, ovšem právě tak jako ostatní velikáni, o nich jsme se zmínili, nalezla sílu vykonat veliké věci. Můžeme ovšem říci, že v tomto argumentu je klamný závěr. Může být pravda, že všichni velicí lidé viděli Boha, ale z toho neplyne, že každý, kdo vidí Boha, bude konat veliké věci. Jejich mlčení však vůbec není znamením jejich slabosti, ale jejich síly. Snad jsou tito velicí mužové omyly lidstva, snad by bylo bývalo lepší neříkat nic, snad by si jen nevyrovnaný duch přál něco změnit nebo by věřil v možnost, že by něco změnit mohl. Ale jsou i takoví lidé, kteří pokládají za nesnesitelný i pobyt v nebesích, dokud existuje třeba jen jediná bytost, která se této radosti neúčastní. Jsou i tací, kteří by snad přáli obrátit se na prahu svatební ložnice, aby pomáhali opuštěným hostům. To byl alespoň postoj Gautámy Buddhy. A Buddha nezůstane posledním. Dále může být poukázáno na to, že kontemplativní, meditativní život všeobecně je protipólem aktivního života a vyžaduje neobyčejně pečlivé rovnováhy, má-li být zabráněno tomu, aby jeden nepohltil druhý. Jak uvidíme později, má vize Boha, nebo spojení s Bohem, nebo samádhy, nebo jak to ještě chceme nazývat, mnoho druhů a mnoho stupňů, ačkoliv mezi nejmenším stupněm samádhy a největším ze všech jevů normálního vědomí leží nepřekročitelná propast. Abychom to vše shrnuli. Tvrdíme, že existuje tajný zdroj energie, jež vysvětluje a živí objev génia. Poznámka autora. V této úvodní skice jsme se zabývali pouze náboženským géniem. Stejné poznámky se hodí také pro jiné druhy géniů, ale nedostatek místa nám nedovoluje, abychom se o nich rozhovořili. Konec poznámky. Nevěříme v nadpřirozené vysvětlení, ale trváme na tom, že tento pramen může být dosažen následováním určitých pravidel, přičemž stupeň úspěchu závisí na schopnostech hledajícího a nikoli na milosti nějaké božské bytosti. Tvrdíme, že kritický jev, jenž určuje úspěch, je událostí mozku, jež je v podstatě charakterizována sjednocením subjektu a objektu. Předsevzali jsme si pohovořit o tomto jevu, analyzovat jeho povahu, přesně určit fyzické, duševní a mravní podmínky, jež jsou mu příznivé, stanovit jeho příčinu a tím jej vytvořit v nás samých, abychom mohli studovat jeho účinky. Kapitola 1. Ásana.
Daný problém může být vymezen takto. Člověk chce ovládnout svou mysl, chce být schopen myslet na určitou myšlenku bez přerušení, a to tak dlouho, jak je to jen možné. Jak už bylo poznamenáno výše, první obtíž způsobuje samo tělo, které neustále uplatňuje svou existenci. Dráždí svůj oběť svěděním nebo ji všemožným způsobem vyrušuje. Člověk se chce natáhnout, poškrábat, kýchnout. Toto soužení je tak veliké, že hinduisté svým vědeckým způsobem vynalezli zvláštní cvičení, aby je odstranili. Slovo asana znamená pozice, ale jeho přesný význam se, jako u všech sporných slov, změnil a mnozí autoři ho užívají v několika zcela určitých významech. Největší autoritou jógy je Patanjali. Ten říká, asana je to, co je pevné a příjemné. To můžeme chápat jako konečný výsledek cvičení. Poznámka autora. Yoga je všeobecné jméno pro formu meditace, která se snaží o sjednocení subjektu a objektu, neboť yog je kořen, z něhož je odvozeno latinské slovo jugum, německé joch a české jho. Konec poznámky. Také Sankhya říká, pozice je to, co je klidné a pohodlné. A na jiném místě praví, každá klidná a pohodlná pozice je asana, jiné pravidlo není. Každá pozice je správná. V jistém smyslu je to pravda, protože každá pozice se dříve či později stane nepohodlnou. Hinduistické knihy, jako například Shiva Samhita, udávají nespočetné množství pozic. Mnohé, snad většina z nich, jsou pro průměrného dospělého Evropana nemožné. Jiné se zakládají na tom, aby hlava, krk a páteř byly drženy zpříma ve svislé poloze, a to z důvodu, která souvisí s pránou. O tomto tématu bude pojednáno na vhodném místě. Pozice znázorněné na obrázcích jsou nejlepším vůdcem. Nejtěžší asanu cvičí jogíni, kteří celý svůj život zůstávají nehnutě na svém místě, ovšem kromě případů absolutně nezbytného pohybu. Takoví lidé by neměli být kritizováni bez důkladné znalosti tématu. Toto vědění totiž ještě nebylo uveřejněno. My však můžeme s jistotou tvrdit, že podobné asany nejsou nutné, protože výše uvedení velcí mužové nic podobného nedělali, takže to nebude nutné ani pro jejich následovníky. Zvolme si tedy vhodnou pozici a pozorujme, co se děje. Je to jakýsi druh šťastné prostřednosti mezi strnulostí a ochablostí či malátností. Svaly nemají být přepínány a přece nesmějí být ani úplně uvolněny. Je těžké najít slovo, jež by to správně popsalo nebo vyjádřilo. Nejlepší je snad výraz napjatý. Pocit tělesné bdělosti je žádoucí. Vzpomeň si na tygra připraveného ke skoku nebo na veslaře závodníka, který čeká na startovní výstřel. Po malé chvíli se dostaví křeč a únava. Žák nyní musí zatnout zuby a nepovolit. Zjistíme, že nevýznamné pocity svědění a tak dále přejdou, necháme-li je rozhodně nepovšimnuty, ale křeč a únava se budou pravděpodobně stupňovat až do konce cvičení. Zpočátku může cvičení trvat půl hodiny až hodinu. Žák musí být srozuměn s tím, že okamžik, kdy s asanou přestane, mu přinese několik minut nejostřejší bolesti. Každodenní cvičení si tedy bude žádat hodně odhodlanosti, neboť ve většině případů se nepohodlí a bolest budou stále zvyšovat, místo aby se zmenšovaly. Na druhé straně, když žák nedává pozor na své tělo a zapomene je pozorovat, může nastoupit opačný jev. Aniž o tom ví, změní své postavení, aby si ulehčil. Aby tomu zabránil, ať si žák zvolí takovou pozici, která je sama o sobě dosti křečovitá a nepohodlná a při níž lehké změny nestačí k ulehčení. Jinak si žák může v prvních dnech namlouvat, že už pozici ovládl. A skutečně, při všech těchto cvičeních je jejich zdánlivá lehkost takového druhu, že začátečník je nakloněn údivu, proč se z toho dělá taková těžká věc, snad si dokonce myslí, že je obzvláště nadán. Ve všech případech však nepohodlí začne po několika dnech. Pokračuje-li žák ve cvičení, budou bolesti během jednohodinového cvičení začínat stále častěji.
Přání přestat s cvičením může být téměř nepřemožitelné. Musíme však žáka varovat, aby si nenamlouval, že by se nějaká jiná pozice snad dala ovládnout snadněji než ta, kterou si zvolil. Začne-li člověk jednou měnit pozice, je ztracen. Možná, že odměna už není daleko. Jednoho dne je bolest náhle zapomenuta, fakt přítomnosti těla je rovněž náhle zapomenut a člověk si uvědomí, že jeho tělo bylo během celého uplynulého života v jistém kruhu vědomí, a to ve vědomí bolesti. A v tomto okamžiku člověk s nepopsatelným pocitem ulehčení zjistí, že tato pozice, až dosud tak bolestně pociťovaná, je nejen opravdovým ideálem fyzického pohodlí, ale že všechny ostatní myslitelné pozice těla jsou nepohodlné. Tento pocit ohlašuje výsledek. Dalších těžkostí při cvičení není. Člověk pak přechází do své ásany se skoro stejným pocitem jako unavený muž do teplé lázně. Dokud je tělo v této pozici, můžeme si být jisti, že nám nepošle žádné poselství, které by rušilo mysl. Hinduističtí spisovatelé popsali jiné výsledky tohoto cvičení, ale my s tím v tomto okamžiku nemáme nic společného. Naše první překážka je odstraněna a my můžeme pokračovat dále.